Italians love their cars and they love their racing. And of course, they love it here at Monza. Home race for Ferrari, of course, who've had 18 wins here since 1950. But you know, there's not been so much luck for the locals in the cockpit recently. The last Italian driver to win this race was back in 1966. So what now? I think it's time to make some more history here today. With top speeds up to 215 miles per hour and an average lap speed of around 155 miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned. We have 11 corners on this 3.6 mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the Turn 1 chicane. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Red Bull. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and on Williams alongside. Looking down the rest of the grid, we have Hamilton, Raikkonen, Valtteri Bottas, and Ricciardo, Hülkenberg, Ocon, Sainz, and Sergio Perez. Leclerc, Hartley, Lance Stroll, and Magnussen, Alonso, Grosjean, Max Verstappen, and Marcus Ericsson, Van Dorn, and Pierre Gasly rounds off the grid. Let's see if we can do just as well in the race. Letošní sezóny, druhé sezóny mé kariéry v F1 2000, no dneska chci z místa druhého. Velký zklamání je až Max Verstappen, mistrý dnes takhle až místa 18. A to nemá žádnou penalizaci, když je řeč o penalizaci, tak to má Pierre Gasly. Tak už místa druhého, pouze Sebastian Vettel vedle mě pázil. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta. Zatím dále držím fantastické druhé místo pro mě. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Když pozdě jsem překnul ty... LSK palivo. Zatačka parabolika, Sebastian Vettel už má velký náskok. 1.32.471. A Ricciardo do mě trefil ze zadu. Uvidíme, jak je na tom jeho přední křídlo. Ale já tady dělám chybu. Ashley
charge is high. Let's increase ERS deployment to up the pace. Když se není DRS-ko, a sice tu jsou mlaky, ale pak se by nemělo. Uvidíme zájde Ricardo do boxu. A poslední kilo zůstává taky. A připravil jsem mi pit window. Ricardo si bude mít DRS-ko a to jsme ve třetím kole ze 13. A problém za mnou, kdo pak je v problémech, je to mám odstupit ze závodu. A je to Fernando Alonso, můj rival. Uvidíme si technika nebo kolize. Tady je Hamilton až na posledním místě, kam se propadl. Zemlut má zvínka, asi nebo brzec. Tady se teď vezeme s tímto španělským veteránem. A tak. Pozor, tak ne technika, ale kolize tady Max Verstappen si to tady rozdával s Markusem Ericssonem. Drsný souboj, a to takový, že to schytal Fernando Alonso. Tak už máme důvod Alonsova odstoupení. Problémy za mnou. Vlastně to se šekl po druhé, někdo dalšího souboje vypadl na druhého španělského závodníka Carlose Sainze. Dva Španělé během pár zatáček odstupují z velké ceny. A to tady na pátém místě, tady souboj s Nikem Hülkenbergem. Tady. No, velká škoda. No, Carlos Sainz je na fantastickém pátém místě. Počkej, Jeffe, já si to všetším až na ty, na ten inlet a outlet. A safety car! The safety car is out. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Box this lap. Maintain positive delta. Check your MFD for a new strategy option. Tak, jo, jedu teď. Jedu teď, jedu v tomhle kole. Okay,
Slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Tak. Taky Sebastian Vettel. Tady ho máme. Ježi, ho zdržují mechanici. Sebastian Vettel jeden ze svou tolánu zůstává na trati. Ich bin der Hartling Bock Pelkasleit. Tak, jezdec to, co se rozhodl nevyužít. Se týká fáze, aby zajel do boxů. Za Fettlem a je to Brandon Hartley. Z Nového Zélandu jako jediný nezajel od safety car do boxu a zjíbaného už může lidi na automaticky posledním místě. Pokud ovšem nebude žádná safety car, to nemůžeme vyloučit. Dojeli jsme safety car. A ty zajede? Nezajede. Protože tahle taktika Brandonovi Hartleymu nevychází vůbec. Toto se Brandonovi Hartleymu nedaří v rané FNA, tak tady se mu... Tak tady si aspoň odjede pár kol ve vedení. Protože za kola ve vedení žádné body nedostanete, jako IndyCar Series. Mezi je okluzeno. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. Tady na konci tohoto kola do boxu. Zase v odstup. Se týká zajel do boxu. Tak to nám zůstává 23 sekundy. Taký den před Brandona Hartleyho. A povedz to i mně. Nesvobodně. Dovozil Lanžané. Tohle jsem totálně poslal.
Takže kdyby Hartley zajel o safety carem do boxu, nestačí by tolik, že teď když zajede do boxu, už stačí absolutně všechno. A Daniel Ricciardo se taky chce dostat dopředu. Ještě defenzivu, za Ricciardo se to pes, Charles Leclerc, pas na šesté místo, pro něj. A využívá, co byl mezi na Ricciardo, využívá Melo slipstreamu. A ty už nemá svého osobního vodiče. No pak já můžu využít jeho slipstream. Že zde v nájdičku, on se zařídil neutrál, ale jsem před ním. A že teďka brzdí soupeře. Fetl mi ujíždí. Zahápí tam je Daniel Ricciardo. A Bernie Marti každou chvíli vypadne z pasivní stupních vítězů, už se stalo. Začítím kolek pole startu, povolen systém DRS. A Ben Hartley už má boxek, Ben Hartley se vrátí na tak s obrovskou ztrátou. Ještě 5 kol do cíle. Ale Ben Hartley už má neskutečně velkou ztrátu. A to by měl mít Marcus Ericssona před posledním místě. Souběj mezi mu a Daniel Ricciardem končí touto havárií. Nechá si tu svoji stopu. Nechopu se do jeho stopy. Ale míří na trávu! A oba dva končíme. Takže zde ještě nekončíme, protože je tu další flashback. Nová strategie, ne, ta šutina jako strategie, Jeffe. A jsem medium. Ztráta na Sebastiana Vettela, skoro 4 vteřiny. Kimi Räikkönen nás taky dohnal, takže i další diváci můžou být nadšení. Sice na mě ze začátku budou nasraní. Že jsem na začátek závodu vyhodil Kimiho Räikkönena. A v závodě pak jsem posledně mohl i Lewise Hamiltona. Lewise Hamilton si asi nedostal na body.
to, co vy vidíte na minimapce. Myslím, že to by bylo diváci vděčný, že se mi vyložil i Hamiltona, který ho tady i stále musím nenávidí. Jinak, tak v letošní vodě si tady monce! Nechal vyskočit Sebastiana Vettela v prvním kole. On mě vidí to lidi, že to byla Vettelova chyba, ale já ne. Já si musím říct opak, že Hamilton nenechal můžeme žádné místo. A další smyk z šutaně staly, po šutaně staly, aby byl přesný. A tím Michael má nějaký technický problémy. To je podívat, jaký další špatná zpráva, ale za tu tu tentokrát nemůžu já. Já jsem posral tu třetí zatáčkou. A pozor, Ricciardo má stopené zadní křídlo, ale už vás tam jde. Další srážka s Danielem Ricciardo. Ricciardo se... Ricciardo ztratil na mě pár sekund. A za ním na čtvrté více, to by měl jít pořád seška pět. A ty kým je pořád s technickými problémy se drží na pátém místě. Před poslední kolo závodu. Svedem tohleto na vítr, ano? Svedem tohleto na vítr. Že fakt, že se zbláznil. No to je to, co stává pokaždé, když použiju flashback. Teda většinou. Asi, že ale Ricciardo poděl Pérezovi. Ještě se pokusí zajít nějaký hej, to bych ještě kolo než Lance Stroll, protože i to se do vyvolky počítá. Ale on má další kola. Takže najížíme do posledního kola, Sebastian Vettel v něm už je. Na první místě, já si držím krásné druhé místo. A Raikkonen se popalil za Bottase a Leclerca. Náhodou na Ricciardo 5,4 desetiny sekundy.
jsem vlastně fakt plnil cíl kam na první místě. A já si udržel druhé místo. Prostě u Ferrari. Zbá si myslíš, že budou taky nadšení. Protože jezdec německý jezdec jmenuje Sebastian Vettel vyhrál ve voze Ferrari velkou zem Itálii na Monze. Já si to po krásné druhé místo a to by měl s lídržem podáku Daniel Ricciardo. Takže máme Estebana Ocona. Here they come now, out onto the podium. Wherever you go, anywhere in the world, the prancing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Dobrý po druhé v té hře, FM Ničky 2018 si zastříkám šampáněm. After this round of the World Championship, here's how things look in the top of the championship has been cut down after a difficult race today for our championship leader. And now Well, you put me in a bit of a tight spot today, but I think I'll go for Pierre Gasly. He kept a cool head under pressure, made the most of it. Daniel Ricciardo, Luki, Sergio Perez, 12 minutes past Mercedes, and Spartan, Valtteri Bottas. Šestý Charles Leclerc, Kimi Räikkönen se nakonec propadl pouze na sedmé místo, osmý Esteban Ocon, devátý Lewis Hamilton, takže i body po úvodní kluzi se mnou a desátý Nico Hülkenberg, který bere jeden bod mimo body Magnussen, Verstappen, Lance Stroll, Gasly, Grosjean, Eriksson, Van Dorn a Weber Hartley i s tou jednou strategií se propadl na osmnácté místo, ale rozdíl mezi ním a Fandorem těch cíli je okolo 4 vteřin a závod nedokončili oba dva Španělé Carlos Sainz a Fernando Alonso. Pokud jsem si prožil dobře, tak měl bych mít ty zadní nejrychlejší kolo. Já jsem se vzdálil Romainu Grosjeanovi, dotáhl jsem Carlose Sainze. Leclerc se posunul jak přes Pierre Gasly, tak přes Toffla Van Dorna. Jinak všude bez změny, William se posunul na sedmé místo před Leclercem. Za obou přes Toffla a Force India se posunul a před Renault. No, já jsem šťastný, jak že to zajímavé bude tedy. Your team must be ecstatic with how you're performing. Myslíš, že to je zajímavé? It wasn't the cleanest race today, was it? To byl nejčistý závod. Nechci tohle dokumentovat, jestli to bylo čistý nebo ne. Máme za sebou velkou cenu Itálie, čili předposlední závod té evropské části. Výrazně se uskočil Lance Strollovi a Fernando Alonsovi. Naší rivalité. Také týmový cíl, 1012 bodů za závod, 3629 celkem. Je to pochopitelné, přestá se teďka vyvíjet. Přel skoro veterán. Fantastic podium, well done. Keep pushing like this for the rest of the season. Ještě přesně, sami vidíte, já jsem na třetí spalovací motoru. Ten první detailní motor Gilead je také už na sračku. Ostatní se jen tak drží.
potom za úvěr 2 závody z 6. Ukažte tu trofej. Já, je to stříbrný. Tak. Pán mi něco o změnách povídal, a že budeme muset adaptovat nějaké součástky, komponenty, a stále nic. Stále nic. Každou chvíli to přijde. Možná následující týden Singapuru, tak já se s vámi pro toto chvíli loučím. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.